Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Dneska se podíváme na starou dobrou 140, moji první desítku v této hře, kterou teď už v podstatě moc nehraju, protože šedá dvojka je za mě rozhodně lepší tank. Nicméně, když byly pětinásobky na vánoční event, tak jsem pletunil s Blazem, nepletuli se, jo, je to Blazy, ten má na 140 legendárku. Fakt vypadá pěkně ta 140 s tou legendárkou. A matchupl nás to na přístavní zátoku, nepletuli se Port Bay, tam myslím anglicky. A tahle ta bitva bude prostě, dá se říct, overview toho, co tenhle stroj prostě dokáže. A i přesto, že dostal několik nerfů, ať už to je, že dostal jako základní mince APčka místo CRek, který jsou pomalejší a jakože docela o dost, že když byl nerf medek, tak dostal nerf heatu, tak stále to je velmi dobrý tank a stále to je prostě ta desítka, moje první desítka v této hře a můj naprostý miláček. Takže tady hnedka jsem na pozici, kde bych s šededváčkem být nemohl, protože šededváčko má pouze 5 stupňů deprese, 140 jich má 6 a proto jsem tady mohl dát dvě rány do toho EVBčka, předtím ještě padla rána do pet na devítkovýho. Tadyhle bohužel mě trefí enemácká šedá dvojka a já jsem dostal tím pádem damage. Tady bohužel je vidět, jak těch 290 mm na heatu nestačí ani na lehce hloubonou věž v mauze, takže tady jsem do toho mauze myslím zkusil 4 rány, ani jedna bohužel neprobyla. Já jsem to zkoušel, munice mám docela dost, takže nebylo co ztratit. A teďka tady opět přes tu depresi těch 6 stupňů, tak tady můžu potrestat toho petna, který tady si myslel, že neohroženě zabije naši 520, nicméně za to zaplatil 600 životy. No a teďka vidím, že tamhle Blazy ho rushujou, takže jsme soustřelem zabili baťáka. EVBčko ještě tam bude trošku oxidovat a já se teďka potřebuji posunout dopředu. Tady jsem dal ještě ránu do šedé dvojky, bohužel jsem jí trefil bok a asi jsem jí dal pás, nebo jsem jí prostě cinknul. A tady jsem bohužel najel na redline a zpomalil jsem se a docela jsem za to docela zbytečně ránu. Blaze tady teďka se musí vypořádat s tím fávem, já tady dám ránu do petna. Petne je na ránu a vidím, že ta šedá dvojka na mě jede, to znamená, že já teďka potřebuji zabít toho petna, abych se zbavil děla a teďka to bude docela zajímavý a teďka tady bude vidět rozdíl takovej, že prostě šedá dvojka má podstatně silnější věž než 140, ale 140 má podstatně silnější vrchní plát než šedá dvojka. Tadyhle na tom plátu je 120 mm oproti té stovce, co má šedá dvojka a pod tímhle úhlem těch 20 mm dělá zhruba jako 60 mm efektivky. 50-60. Takže se tady stane to, že já si nabiju adro, ta šedá dvojka taky, ale už mě poprvý cinkla, po druhý mě cinkla a v tuhle chvíli já jsem byl ještě vykřičník a mám velkou výhodu. Jak všimněte si, že tady nám prostě do nás nel Maus, který se snaží zabít toho Blazyho, který se tady schovává za vrakem Leoparda. Já jsem tu šedou dvojku nastřílel takovým způsobem, že jsem mi teďka velmi zajímavou ranou dorazil. Už mám 3 killy, 3500 damage a ten Maus teďka jede potom po té mojí 140, nebo potom jim čitaři ve 140 po Blazym. Já tady Mauze farmím, teďka Blazy začne být slaný, protože ta šedá dvojka, která tam byla s ním, tak to neskutečně prodala a neudělal v té bitvě vůbec nic, kryl ho a myslím si, že mi na Discordu říkal, že ho i bloknul, takže byl docela po právu slaný. Každopádně mi se tady podařilo outlanout Mauze, bez toho aniž by mi dal jedinou ránu, protože když se mu prostě nalepíte na bok, tak on nic neudělá. 4900 damage, tady mě cinkla ta 268, bylo veliký štěstí na nauhlovaný vrchní plát pravděpodobně. Já mám 4 killy, 1720 na cinkáno, necelých 5000 damage. A ta naše IE7 teďka zápasí s tím enemáckým petáčkem a nepletuji se, tak teďka na ní skočí ta 268 a zabije ho. Takže jsem aktuálně v situaci 1v2 s tím, že jsem od nich nasoustřel, takže ještě to není vyhraný. Každopádně já jsem doufal v to, že je nějakým způsobem budu schopen outplaynout. Je sedmička mi tady radí, že mám oba zabít, já bych to bez ní nevěděl, děkuju moc.
a vydávám se teda docela oklikou směrem, kde byli naposledy spotnutí ti nepřátelští tanci. No, mám tady štěstí, nacházím 268 zády, což je velmi příjemný. Tím pádem jí zabijím, pátý kill a pétáčko, pokud mě teďka neamorekne, nebo já ho třikrát nebouncnu, aby mi on, protože já jsem o něj na tři rány, pokud by si nerolnul, tak tohle je easy win, takže pétáčko mi dá hýta za 305, každopádně asi ho doklepávám. Nemám úplně uchvatný damage, 5080, to je damage, který se dá nastřílet i třeba na osmičce, ale mám 6 killů, což je půlovka a mám nádherný base XP. Na to se hnedka v zápětí podíváme. Bylo to emečko, protože prostě 1550 base XP je fakt hodně. Byl to pětinásobek, takže 11690 zkušeností s pětinásobkem. Měl jsem zaplay největší booster na frýčka, takže 2500 frýček, taky nádherný. Mko, válečník, high caliber, půlovka, zásadní přínos, protože četa musí zničit 6 vozidel a těch 6 skill jsem měl já. Docela jsem prodělal, protože jsem goldil, ale prostě od toho jsou desítky, já desítky nehraju na to, abych nějak vydělával. To mi dneska někdo vyčetl, jak jsem zveřejňoval to video s tou E5-kou toho Kolobana, tak mi někdo vyčítal, že goldím. Asi nemá cenu se vůbec o tom dohadovat, ono je totiž přece lepší negoldit a prohrávat, než goldit a vyhrávat, že ano. Každopádně naše četa docela hodně potahala, 8500 damage, Blaze měl 3,5. Je vtipný, že Blaze má 99 spotting a já mám taky 99 spotting, takže to je docela úsměvný. Animátka četa taky docela zahrála, každopádně my jsme ten náš tým fakt jako potahali, těch 16 base expo je fakt docela hodně. Co se týče detailní statistiky, tak 27 rán jsem vystřelil, 26 trefil a pouze 20 penetroval, to jsou ty rány na toho Mauze, bohužel. Ale munice mi nějak nedocházela a že by to byl nějaký game breaking moment, to, že jsem 7 ran neproměnil, tak to vůbec. A tady ještě finální tabulka. Takže já doufám, že se vám tenhle ten kratší komentovaný replay líbil. 140 v té hře má pořád svoje místo a i když si myslím, že Shadow 2 je výrazně lepší tank, už jenom proto, že to má spolu s Leopardem a s Grillem nejpřesnější dílo na týru 10, má malinko lepší gun handling, rychlejší APCRka jako základní munici a neskutečně silnou věž s tím, že 140 jde probít héčkama na kopulky, třeba od 268 a tak, zatímco šede dvojka podrží docela hodně na tu věž i od prémiový munice ze strany nepřátelů, takže za mě je šede dvojka lepší stroj v dnešní metě. Potom, co dostala ještě spoustu buffů, ale 140, moje první desítka, to je prostě můj miláček a nedám na ní dopustit, i když ji teďka už moc nehraju a myslím si, že bývala mnohem lepší. Tak jo, takže já doufám, že se vám tahle bitva líbila, pokud ano, budu moc rád, když video ohodnotíte lajkem, taky můžete odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Budu moc rád, když kliknete na zvoneček, aby vám přišla notifikace, kdykoliv uploadu nové video, aby vám už nic neuniklo. A pak se můžete podívat na nějaká další videa, která vám teďka na obrazovce svítí. Tak jo, já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.